dámy a pánové, v tomhle videu si půjdeme prohlídnout novou Chapter 4 Season 4 sezónu, dáme první win, uložíme si tady svoje první feelings, ještě jsem si nic nelíkoval, takže jsem na to strašně zvědavej, dejte like, odběr se zvonečkem, pokud chcete podpořit moji tvorbu, tak jak jistě víte, kód Alkan Potříko. Díky všem borcům, co si pod tímhle kódem nakoupili Battle Pass nebo nějaký skin v item shopu a já už to nebudu dál zdržovat. Finally! Ještě jsem koukal na questy, jo, ještě to teda na chvíli zdržím. Ranked questech za tuhle sezónu můžete získat backpack. Pásky. Což je pěkný. A jinak potom prostě XPčka, tady nějaká lama. To je jako to je novinka, nevím, ještě podívám se na to, ale tohle asi nebude nic extra. Nic, jdeme do hry. OK, máme tady hned hot drop, ale do toho asi nebudeme skákat. Klasí. Protože mě nejvíc zajímá tenhle půl měsíc a jmenuje se to Relentless Retreat. Ty, výborně. Relentless Retreat. Do retreatru půjdem. Nebo Relentlise. Retreatu do Relentless Retreatu půjdem. No kámo, to je prostě novodobý shark. Tady nic nebylo, ne? Ty kráso, to je obří. That's what she said. OK, trošku jako padaj sem lidi, jdeme sem. Vidím, že tu jsou i nějaký trezory, tři velký, který už jsou rovnou označený na mapě, takže předpokládám, že to budou jediný tři trezory na mapě, ale ne, možná si mýlim, uvidíme, ale ty šli vidět jako už v trailerech. Hele, Havok AR-ko tady máme, nic jsem si nespoileroval ohledně zbraní nebo tak, chci to objevit tady s váma na videu, potom půjdu normálně na stream a tam už si všechno budeme společně říkat. A máme tady Infiltrátor pump shotgun. Máme normou infintla... Infintra... to je jedno. Tohle, co to meleš, ty vole? 76. Kam, ona má docela to? Ona má fire rate jak blázen. OK. Mě zajímá dostřel. Tlumená sniperka, super. To šlo vidět... Ne, tlumená pistolka šla vidět. Au. Kámo, ne. No, jakoby asi se to nebude vyplácet fajtit místo taktikalky. Ty kráso, to je byla tohle. Kde jsou ty nový auta, by mě zajímalo. Jo, tady. Předpokládám, že budou rychle... Kámo, to je fáro pozlacený. Hej, to je hustý, tady je prostě jenom čistě recepce. A máme tady Scope Burst SMG se... OK. Ono má zelený red dot. To je, ne red dot, ale green dot. To nebude moc dobrý, jakoby asi SMGčku na dálku. Ale proč má scope? Oh, ten zvuk! Ten zvuk! Tohle asi elektromobil nebude! O, agresivní bosové. O, hele, co to je? Nový čestky. A máme i shockwavy v buildech, koukám. Já myslel, že jsem předtím zapnul zase zero buildy. Máme tu i C4ky nový. Tak sváni, vyzkoušíme. Kamo, to není vůbec dobrý, ale dobrý, máme tady bagel, ve kterém bylo tohle beranidlo, dává damage? Ty kráso! Co to je? To je šílený! Bude mít určitě spoustu nových augmentů, si myslím. Jo, hele. Dáme si tohle. Jo, crash pady, OK. Ještě bychom měli dostávat něco, když budeme otvírat věci. Není tady schovaná? Není, dobrý. Já si to přečtu ještě. Jasný, když něco budeme otvírat, tak budeme ještě dostávat nějaký rotate. A... Tyjo, to je mini crash pad. Ne, vy když dáte dvakrát mezerník, tak to použijete. Turety. Ty kráso, ne, au. Já můžu s tím mířit. Tak se riftnem. Neriftnem. Jo, tady je moc agresivních NPCček. Jdem za ním. 25? To je docela málo, jako. A strašně pomalu jdeme dolů. Ale jako my...
máme už hned takhle ze začátku 3 itemy na rotate. Lidi si v minulý sezóně strašně stěžovali, že není rotate, tak Fortnite to teď trošku změnil, koukám. A vidím na mapě, teď někdo otevřel trezor. Yes, tam byl klíč vidět. Takže boss je eliminovaný a trezor už někdo vybírá. Hele, nový AR-ko. Oje, mě našli asi kamery. O, to je hustý. Ty kráso, to AR-ko dává i na close. Hele, já si skočím někam na materiál, protože tohle je šílený. Já se, nebo dám zero buildy. Já jsem měl 20... materiálu za celou hru. Jo, šedá tlumená pistolka s 12 nábojema. Tyjo, tady tu šedou pistolku jsem snad viděl jenom poprý, když jí přidali. Já mám pocit, že byla v šedý variantě, ale nejsem si jistý. Já nevím, ale tady asi nic nebude dávat materiál v tady lokaci. Jo, tady je docela dost vegetace. Nemají automatickou sekačku, taková vila a nebo nemají na zahradníka. OK, i když je v šedý variantě, tak je semi-auto. 23 damage, to je slušný. Místo čestek tady máme i... Au, tady ty tašky. Strašně moc shockwaveů. Nebo to mi možná jenom přijde, možná mám štěstí, ale spíš to bude padat z těchto tašek. Máme tu nějaký velký lišky? Vlky? Nevím. Hele, mě... Jo, vy dostanete random mobility. A je jedno, jestli dostanete slap juicy nebo trampolíny. Tahle zelená dává 100 a tahle dává 76. To nebude asi dobrá pumpa. Ona sice střílí, jo, a dostanete mobility, i když otevřete tohle. Jakoukoliv věc. To jsem chtěl říct. Ona rychle střílí, ale to je něco mezi pumpou a taktikálkou. A má menší damage. Nadávnu nedává. Jaj, kamo, mě ta hra mě úplně to vyzývá, ať tam zase skočím, já tam skočím. 64. GG. Frejrek už měl to, korunku, tyjo, tohle je docela těžký teď mi přijde, ale jako vždycky na začátku sezóny to je těžký. GG. Lidi tryhardí na novou umbrelu. Fuha, hele, asi si nechám taktikálku. Já nevím, mně tahle pumpa přijde taková mech. Mně to přijde něco mezi taktikálkou a pumpou a není to dobrý jako taktikálka, ani není to dobrý ani jako pumpa, ale možná se pletu. To je jenom můj první feeling z tajtý zbraně. A mám divně... stavby. OK, tak teď mi dál. OK, vypadá to, že džungle se nám nezměnila. Tož jakoby dává smysl, protože to je chvíli. A kytky jsou tady taky. OK, tak to je v pohodě. Je MR-ko je ve hře. Oni jsou otevřený ty mini chrámy. Tak to je škoda. Ale to nevadí, hele. Konečně se podíváme pořádně na Twin Mac Assault Rifle. To dává 32 damage. Je to vlastně úplně stejný jako Twin Mac SMG. Máte dva zásobníky. Jeden přebijete šíleně rychle, ten druhý trošku pomalejš, ale potom zase budete přebíjet rychle. To je nice, to je nice. Porovnáme si aspoň tady dvě SMGčka. Tohle dává 13 damage, tohle 19. Fire rate 11 a tohle má 12. No jako, já nevím, já pojedu na jistotu, pojedu prostě to, co bude určitě dobrý. C4, ty jsou úplně šílený. Snipers give siphon on hit against player. Ty jo, ono stačí jenom, když hitnete sniperkou někoho a dá vám to siphon, to by mě zajímalo kolik, jestli pade nebo třeba 20. Ammo drop. Jaký náboje dostaneme? To dostaneme všechny? Ne, dvoje náboje a bude to asi taky random. Tyhle nový augmenty asi vám budou dávat dost jako náhodný věci a bude to strašně random. Ty jo, místo citadely taky taková vila v obrovský půlměsíc. OK, to vypadá nice. 42 do hlavy. O, já měl přebito a i tak můžu přebít. Tak to je dobrý. Oni to udělali tak, že nemusíte vystřelit jeden náboj. Ale rovnou přebijete. Hele, mám přebitý AR-ko a když dám R-ko, tak znova přebiju. A nemusím vystřelit náboj. To je dobře udělaný. On jak už chtěl odejít. Taky měl korunku. Tady bazén. No to není bazén.
Nebo je? Jak jako jezírko, ale ne, to bude takový bazénový jezírko. First shotgun. Shotgun deals increased damage s první shotou. A nepočítá se maximum damage do hlavy. Ty krásy, to jsou najťáci tady. Tady nový auto taky. Dělej, dělej, dolů, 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 vy to můžete ovládat. Ty krásu, vy to můžete ovládat. OK, to beranidlo asi budu brát, to je lepší jak Shockwave. Nebo jako má to delay, ale je to super. SMG sign off, buff nuly, místo 3, tam jsou teď 4 náboje. Tohle beranidlo je něco jako kladivo asi. Přirovnal bych to kladivu. Kámo, já jsem ho neviděl. Já si dostanu, to je strašně jolo. A zpomalí vám to fall damage. Au, co měl? Oh, on měl mytický to! OK, hele, já zkusím tu pompu. On mi s ní dal bombu. Možná jsem se předtím špatně trefoval. On měl mytický SMGčko, dobře, tak to si vezmu, tomu dám šanci. Předpokládám, že ho měl tady z tohohle trezoru. Střílí přesně, když... Nestřílí přesně. Vy musíte vyloženě mířit, aby... OK. To je hustý, ono vám to ukáže, kam doletíte. Jo, OK, takže pravý tlačítko je úplně jedno, jestli ho budete dávat, to vám jenom ukáže, dá vám to jako nápovědu, kam maximálně doletíte, ale já si myslím, že zkušenější hráči to potom poznají od voka. Hele, jo, teď skočím rovnou do toho. Do riftu. No, co padá z ostrova, to je otázka. Prosím, ať je to OP jako Pulse Rifle před nerfem. Oh, mytická, OK. A dává 97. Jakoby... Mě by zajímalo, jaká je její výhoda oproti tajtý, ale asi žádná. Jenom prostě damage. Nebo třeba damage do struktur? Ne, tak ten je směšnej třeba. Já si teď musím dávat pozor kvůli těm snajperkám. Proč to dělal, kámo? Tadle shotgun mi nepřijde nějak úplně broken. On si vzal slurp, takže má 100 na 100. OK, tak teď to vyhrálo, že jsem to střílel jako taktikálku. Hej, to je broken. Ukaž, jak střílí fialová. No, fialová možná míň kope, ale já nevím. Možná to je jenom pocit. Pocit. Jdeme do zóny. Já jsem to zničil ještě předtím. Nice, a ho eliminoval na Stormu.
To je trouba. A je to 1v1. To je motýl. Tady v té sezóně mi přijde, že víc lítají ptáci v džungli. Tady motýly, listy. Vidíte to? A to mám furt stejnou grafiku. A to SMGčko je docela dobrý. Na close. Nečekal jsem, že bude tak dobrý, ale jo, mám mytiku, ale i tak. O hele, ta tureta. Na tu se podíváme pořádně. Damage, jakoby to vidím, 0. Schválně, uvidíme. Ne, tak to je unlucky. Jde zničit? Asi půjde zničit. Ale je hustá. No nic, každopádně jo, hele, hned první win, korunkovej, budu rád, když dáte like, odběr se zvonečkem. Dul do komentářů mi napište, jaký skin z Battle Passu se vám líbí nejvíc. Za mě je to Fish Tick, který je můj nejoblíbenější skin, no, teď asi je dobrý. Díky, že jste tohle video dokoukali až sem, topovka, já to teď jdu objevovat na livestream, takže tohle video vidíte, pravděpodobně už livestreamuju. Budu moc rád, když dorazíte na kanál Alkan Extra, tam budeme objevovat všechny novinky a pravděpodobně zítra pozítří spíš vám udělám nějaký novinkový videjko. To je všechno, mějte se krásně, vidíme se na livestreamu a nebo zítra u dalšího videjka. Čau čau.